Kolega Ladislav Hruška rozplétal záhadu padajícího namazaného krajíce chleba. Ten totiž, jak možná víte, téměř vždy spadne natřenou stranou na podlahu. Ladislav Hruška se pokusil tento naschvál praktickým pokusem objasnit. Mimo jiné vám poradí trik, jak vám může padat chleb naopak namazanou stranou nahoru. Ano, jsem to já, váš Láďa Hruška a mazání chleba, kde si to ukážeme, to není žádná puška. Takže, znáte to? To je normální ráno, takže kdo pozná, chceme si udělat vyřapol snídaní, aby jsme dobře započali den a pojďme se na to. Pojďme se na to tu záhadu podívat. Takže, aby se mohli demonstrovat tento pokus, je potřeba tři základní věci. Because you look so fine that I really want to make you mine. I say you look so fine that I really want to make you mine. 4, 5, 6, come on and get your kicks. Now you don't need money with a face like that, do ya? Teď přichází první zlom. Chleba. Nahoru. I said, are you gonna be my girl? Co vidíte? Ne, ne, řekněte mi to. Řekněte mi na rovinu, co vidíte. Chleb opravdu spadl na mazanou stranu. A já se ptám, proč? Co je příčina? Můžu za to gravitace? Kutí otáčení? Ilumináty? Hvězdy? Měsíc? Kopretiny či pampelišky? Záleček. Nikdy neobjasníme. Ne, počkat, co děláte? Zapněte to. Já jsem dělal srandu. Tak to vidíte. Už Indanovi si myslí, že jsem šašek a vypíná mi elektřinu v průběhu mé reportáže. Ale já se vrátím. A ukážu jim, že se mýlí. Pamatuj, nežli sežereš osušku, mrkni radši na hrušku.